Taliban je teroristická organizace, která ještě před 20 lety vládla Afghánistánu. Po vojenské invazi Spojených států se tato organizace musela stáhnout do hor. Ovšem po 20 letech, kdy vojáci NATO drželi u moci demokratickou afgánskou vládu, se rozhodly Spojené státy misi ukončit, protože válka už dávno ztratila podporu veřejnosti. Tak podepsali s Talibanem dohodu o stažení svých vojáků a dali celou zodpovědnost afgánské armádě, kterou spojenci, včetně České republiky, pomohli vycvičit a vyzbrojit. Problém je, že se Taliban po letech malé činnosti zvládl rychle mobilizovat a po odchodu Američanů zahájil překvapivou ofenzivu, během které do 14 dnů dobil většinu Afghánistánu zpět, včetně hlavního města Kábul. Paralizovaní a šokovaní afgánští vojáci ke konci kladli minimální odpor a spíše hledali cestu, jak se za každou cenu dostat ze země. Západní spojenci pak museli narychlo evakuovat své občany a místní spolupracovníky. Mnozí Afgánci se strachují, že se Taliban od 90. let, kdy zemi vládl, vůbec neposunul a očekávají, že lidská práva budou znovu extrémně omezena. Západní intervence a demokratické vlády posunuly ženská práva na vysokou úroveň. Ženy mohly studovat na univerzitách a dosáhnout vysokých vládních pozic. Teď se objevuje strach, že nebudou moci bez muže ani opustit svůj byt. Taliban zastává tvrdou verzi islámu a k tomu si díky velké decentralizaci rozdílné skupiny přidávají místní právo, které může být ještě tvrdší. V dnešním videu si Taliban představíme. Jeho historii, vedení i tradice. Podíváme se na to, jak se ze spojence USA stal nepřítel. Koukneme se, jak Taliban doplatil na teroristické útoky 11. září 2001, když je nespáchal on, ale jiná organizace. Afghánistán byl co se týče lidských práv od 60. let relativně vyspělou zemí. Podobně jako v sousedním Iránu, tu tehdejší král zaváděl reformy rozšiřující lidské svobody a ženská práva. Po něm nastoupil prezidentský režim, který chtěl svobody naopak omezovat. Na to reagovala místní komunistická strana, která s podporou Sovětského svazu provedla převrat. Tvrdý režim začal popravovat odpůrce režimu a zahájil komunistické reformy. Některé extra nepopulární. Afghánistán je národnostně rozmanitá země. Většinu zde mají paštunové. Následování Tadžíky, Uzbeky, Házary a dalšími. Afghánistán díky své hornatosti a rozmanitosti je tak velice decentralizovaná země, vedená různými kmeny. Jednotlivé provincie zde mají různé tradice a některé zákony. Nová komunistická vláda se snažila tlačit své reformy i proti těmhle komunitám. K tomu silně věřící Afgánci nebyli nadšení z prosazování Marxových ideí na místo islámu. Země se ocitla v chaosu, ve kterém rozdílné ozbrojené skupiny začaly bojovat proti režimu. V rámci vedení komunistické strany se udál další převrat. Komunistická strana byla závislá na Sovětském svazu a ten toho měl právě dost. Na konci roku 1979 vstoupili jeho vojáci do Afghánistánu s tím, že nastojí pořádek. Kdyby komunistický režim v Afghánistánu padl, tak by hrozilo, že skončí v americké sféře vlivu, což hraniční Sovětský svaz nechtěl během studené války připustit. Kromě toho hrozilo, že se islámský separatismus a antikomunismus přenese do Sovětského svazu, jehož jižní republiky jako například Kazachstán nebo Uzbekistán měly převážně muslimské obyvatelstvo. Sovětská invaze vyvolá velkou nevoli. Rozdílné milice a antikomunističtí rebelové se začaly spojovat, aby jednotně bojovali proti moderní sovětské armádě. Společně se jim začalo říkat mujahedíni, což v překladu znamená něco jako bojovník svaté války. Mujahedíni neměli zpočátku proti Sovětům šanci. Jejich výzbroj se nemohla rovnat velmoci, která měla k dispozici bojové helikoptéry a tanky. V tuhle chvíli přišly na pomoc Spojené státy. Ty viděli možnost poškodit Sověty a začali tak mujahedínům dodávat zbraně. Nejužitečnější byl protiletecký systém Stinger, který dokázal sestřelovat sovětské helikoptéry a dopravní letadla. Svoji podporu dodali sousední Pakistán. Mujahedíni bojovali partizánským způsobem, s kterým se Sověti nevěděli rady. Po krvavých 10 letech, kdy Sovětům padlo 15 000 vojáků, se rozhodl prezident Gorbačov své vojáky stáhnout. Loutková vláda afgánských komunistů také brzy padla. Mujahedíni ztratili společného nepřítele a tak se začali rozdělovat. Po OAC byla nejsilnější frakce umírněného Ahmada Shaha Masuda. Ten chtěl vytvořit jednotnou vládu, ale to se mu nepovedlo. Začaly proti němu bojovat skupiny toužící pomoci. Afgánci byli opět nespokojeni s chaosem, a tak v Pákistánu vzniká hnutí, které se brzy získá velké sympatie některých Afgánců. To hnutí se jmenuje Taliban. Toto hnutí bylo založeno Muhammadem Umarem s tím, že bude prosazovat tvrdou verzi islámu a že zavede řád do afgánského chaosu. Toho dosáhli tak, že své odpůrce dlouho nesoudili a okamžitě je veřejně popravovali. Některým zlodějům pak usekávali ruce. Velmi jim pomohla podpora od další teroristické organizace jménem Al-Qaida. Ta byla založena v roce 1988 saudsko-arabským bojovníkem Usámou bin Ládinem.
Bin Laden přišel do Afghánistánu, kde získal zkušenosti v bojích proti Sovětu. Jeho cílem bylo vytvoření islámských kalifátů, které budou prosazovat nejpřísnější interpretaci islámu v jeho domově na arabském poloostrově. Pro tento plán si vybral jako svoji základnu právě Afghánistán, který dobře znal. Mimochodem, název Al-Qaida znamená v překladu právě základnu. Al-Qaida začala Taliban podporovat a ten v roce 1996 dobil hlavní město Kábulu. Tvrdý osud zde čekal bývalého afgánského prezidenta ze sovětské éry Muhammada Najibullaha, který byl utáhn k smrti nákladákem. Masudovi umírněnější síly stále kontrolovaly sever země a tak boje pokračovaly. Taliban na svém území začal uplatňovat tvrdé zákony. Ženy nemohly studovat a museli chodit zahalené. Byla také zakázána hudba, sportovní zápasy i televize. Muži měli zakázáno se holit. Také byly zničeny některé památky, které patřily k jiné víře. Například byly zničeny sochy obřích budů Bamiánu, což byly sochy z 5. a 6. století našeho letopočtu. 9. září 2001 byl teroristy z Al-Qaidy zabit Ahmad Shah Massoud, což předznamenalo osudovou událost pro tento region. O dva dny později spáchala Al-Qaida útoky na Světové obchodní centrum a Pentagon. Zemřelo přibližně 3000 civilistů. USA brzy identifikovali jako strůjce útoku Al-Qaidu a jeho vůdce Usáma bin Ládina, který 5 let předtím vyhlásil USA válku kvůli tomu, že podle něj Spojené státy utlačují lid na arabském poloostrově. George Bush vyhlásil War on Terror, což je doktrína, podle které se má bojovat proti terorismu po celém světě. Zároveň aktivoval článek 5 Severoatlantické aliance, kterým povolal všechny spojence do války. USA dali vedení Talibanu ultimátum, aby Bin Ládina vydali americkým úřadům. Mohamed Umar, který vládl Afghánistánu jako emír, to odmítl. Vydat ho mu zakazuje islám i místní paštunská tradice o pohostinnosti. Vydat ho by bylo extrémní porušení tradice. K tomu Al-Qaida pomohla Talibanu v boji proti Masudovi a šlo by tak o zradu spojence. Po vypršení ultimáta začaly Spojené státy s bombardováním Afghánistánu. Zároveň začaly spolupráce s Severní aliancí v údolí Panjshir, které bylo donedávna vedeno Ahmedem Shah Massoudem a které Talibanci nebyli schopni dobít. S podporou této aliance zahájila USA pozemní invazi. Taliban, který se bál svého pádu, chtěl s USA nakonec jednat o vydání Bin Ládina přes cizí zemi. To ovšem Bush odmítl. USA nechtěli ztrácet čas vyjednáváním a riskovat, že jim Bin Laden zmizí. Navíc odpor Al-Qaidy a Talibanu rychle upadal a z pozice vítěze se pak situace řeší mnohem lépe. Cílem operace se tak stal i Taliban a jeho vůdce Muhammad Umar. Zprávy o talibském totalitním režimu se dostaly do světa a mnoho lidí v USA vidělo jako povinnost odstranit Taliban a nahradit ho demokratickou vládou, která bude respektovat lidská práva. To se také povedlo. Taliban i Al-Qaida věděli, že v přímém boji nemají šanci. A tak se po krátkých bojích s Američany a Severní aliancí stáli do hornatých provincií. Dokonce i Kábul padl bez větších problémů. Ovšem vedení Al-Qaidy i Talibanu nebylo nalezeno. Vedení Talibanu bylo evakuováno do Pákistánu, když se pod tlakem USA vůči tomuto hnutí ohradil, ale v budoucnu se zjistí, že naopak talibské vedení skrýval a dokonce podporoval. Pokračovala snaha zajmout Bin Ládina. Tajné služby získaly informaci, že se Bin Ládin nachází v horském komplexu Tora Bora. Američané ho začali bombardovat a Severní aliance zahájila pozemní útok. Ovšem dlouhé boje dali Bin Ládinovi šanci uprchnout. Mezitím se stal nejhledanějším mužem světa. K překvapení mnoha se jeho úkryt nacházel v sousedním Pákistánu. Toto zjistil USA až v roce 2011, kde je Bin Ládin nalezen a zabit. Na konci roku 2001 byl zvolen Khmerovými vůdci jako prezident Afghánistánu Hamid Karzaj ze Severní aliance. Ten vyhraje demokratické volby a bude zemi vládnout do roku 2014. Během tohoto období se země začala opravovat, reformovat a afgánská armáda byla pod dohledem sil NATO cvičena. V roce 2015 je oznámeno, že dlouholetý vůdce Talibanu, Mohamed Omar, zemřel na tuberkulózu. Po jeho smrti pomalu začaly snahy Afghánistánu vyjednávat s Talibanem, ale všechny byly neúspěšné. Nakonec došla trpělivost Američanům, kteří obešli afgánskou vládu a sami podepsali s Talibanem dohodu o stažení svých vojáků. Afgánci to vzali jako zradu a její důsledky dnes vidíme. Taliban se vrátil k moci a opět začal uplatňovat své tvrdé zákony. V dalším videu se podíváme detailně na současnou situaci. Děkujeme vám za sledování našeho videa. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. A jestli máte zájem o více podobných videí, určitě nám zde zanechte odběr.